Dími kamarád. Rozpon. Když to bají a bají rejde. Bají Lidl do Aldi. Ne, tak to. Ne. Jo. They swore to be true to each other. Just as true as the stars above. Oni chodí jenom k Lidl a Aldi. Edeka Umtegi. A na Belu, kde se potkáváme? Frankie went down to the corner. She ordered a cold glass of beer. She said, please, Mr. Bartender, have a lovely Johnny Billy. Zase vás nahrávám, tak rovně. Jo, tak jak vás nahrávám. Ahoj. Je, dobrý den. Ježiš. No. Co jsi se sebou provedla? No, to co myslíš? Nejmí 15 kilo. Ne, 8. Neříkej. No. Nejmí 15. Ne, 8. Bože, tak to vypadal kostům. No. Hele, řekla mi, že jsem blbeček. Frankie went back to the hotel. She didn't go there for fun. Cause under her long kimono, she toted her 44 gun. He was her man. He was doing her wrong. To je sportovní kamera. To si přiděláš na helmu, když lyžuješ. No, co ty s tím děláš, když to je sportovní kamera? Tam tě udělám tak to jsou. A teď to filmuje. No, on je prostě. Frankie threw back her kimono. She took out her 44. Rudy toot toot three times she did shoot. Right through that hardwood door she shot her in. Cause he was doing her wrong. You become a